A vypadá to, že jsme live. Jestli to ještě najdu na telefonu, než se nám někdo připojí, aby jsme věděli, kdo se nám vlastně připojuje. Jsme měli přehled. Ahoj Petře. Ahoj. Vítám ve skupině Vytvoř svůj život s tentokrát s tématem Vědomí ti nedovolí couvat, na které já už jsem se chystala delší dobu, ale chtěla jsem tomu věnovat dostatek času a energie. A to je dnes. Vidím, že už máme, tady to pořád vypadá, jak kdyby se nikdo nepřipojoval, ale tady už máme posluchače. Jak se to ještě zlepší. Takže vědomí ti nedovolí couvat, jak jsme se k tomu tématu dostali, to už je možná skoro měsíc, kdy jsme se bavili o tom, co to vlastně znamená vědomí a co to vlastně znamená dělat access a co to vlastně znamená posouvat se dopředu. A každý si pod tím může představit něco jiného. A ty jsi na to měl takový velice jasný náhled. Chceš toho něco říct? Vieš čo, no však v podstate áno, no tak skúmame to už dlho, čo je toto vedomie a tak ďalej. Tá otázka je stále viac a viac. Čo znamená pre mňa vedomie? Alebo tak, že čo, no v podstate mne to funguje tým spôsobom, že mne telo odpovedá. No a keď začnem niečo tvoriť a potom to zastavím, alebo si poviem, a na čo a nebudem to riešiť, tak vtedy začne telo pracovať. Už keď to je rozbehnuté, tá energia, a začnem to brzy, tak už ma to nepustí naspäť, ako keby. A núti ma to, telo vlastne ma núti to vytvoriť, lebo vie, že to, čo chcem vytvoriť, má zmysel a niekedy si to nejak tak vysvetlím, že a ešte je čas a na čo a bla bla bla. Ono už to chce ísť von, len A telo už ví, že už je na to čas. Telo vie, no, no to je také zaujímavé, že to je taký dobrý prostriedok, to telo. No. Já si tohle uvědomuju ve spoustě situací, o kterých už všichni slyšeli, kdo sledují tohle skupinu nebo kdo byli na nějakém mém kurzu, tak já si to uvědomuji vždycky v souvislosti se zaměstnáními, která jsem dělala, které nebyly přínosné. Jsem prostě v zásadě neměla být, nicméně jsem to tak vytvořila díky různým školám a tak, že jsem se tam jakože ocitla, jsem si to nevybrala, já jsem se tam jakože ocitla, to bylo ještě v době daleko před excesem. A jak vlastně tělo na mě tlačilo úplně ze všech stran a já jsem si myslela, že to je blbá nálada, nebo že to je prostě psychicky, že to je blbé nastavení, ale přesně tak, jak ty to říkáš, to bylo moje tělo, které se mě snažilo sama vyheverovat. Ať už to bylo navrhování různých staveb, což mě vůbec nebavilo, jako třeba některé stavby se mi moc líbí, ale my jsme navrhovali v tom podniku, kde jsem seděla věznice, supermarkety, nemocnice a tady ty budovy, což jako já jsem měla pocit, že to ve světě vůbec není potřeba, ale celý den jsem seděla a tahala čáry, aby se mohla postavit další nemocnice. Takže tělo bylo naprosto, tělo s tím bylo naprosto nepohodě. No, bylo nadšené. A stejně tak se mi to potvrdilo v situaci, kdy jsem si vybrala něco konečně, když jsem si vybrala s tama třeba odejít, tak to bylo. A na tom jsem vlastně pochopila v Access Consciousness pro ty, kdo jste nový tady v téhle skupině, protože neustále, já se dívám, že už máme komentáře, neustále přibýváte, tak pro ty, kdo jste nový, tak Access Consciousness máme a to, o čem se teď bavíme, je úplně jednoduchý prostředek, kterému se říká, je to pro mě lehké nebo je to pro mě těžké. A to je vlastně to, co nám ukazuje naše tělo, buď stažením, tak jak jsem o tom mluvila v tom zaměstnání, že tam asi nechci být. Tam je to také a nebo když jsem s tam odcházela, tak to bylo lehké, tak to bylo expanzivní. To jsem když jsem minulý týden, nebo kdy to bylo, to tak 10 dní zpátky, když jsem seděla v restauraci naproti tobě a jedli jsme večeři, tak to bylo taky velice expansivní pocit, kdy naše těla už komunikovala to, co budeme facilitovat ten druhý den na společném kurzu, což mimochodem, já jsem na to ještě včera myslela, to byla taková pecka. To bylo tak krásné, už se na to zase těším, protože to já si myslím, že se mi to ještě tak teprve jako teďka vlastně ukladá. No a otevírá, co vlastně se tam vytvořilo za prostor. A,
A už se vlastně těším, doufám, že se nám to podaří vytvořit velice rychle v novembri znova. Takže to je opak toho pocitu, kdy je něco stahující, kdy je něco kontraktivní. A já jsem chtěla vlastně tady k tomu, co jsi říkala ty, jsem chtěla říct jednu věc. Velice často to vypadá tak, že když je něco stahující, tak si myslíme, že jsme něco udělali blbě. No. A nebo že prostě je něco špatně. A ne vždycky to tak je, protože my, když si začneme vybírat vědomí, když si začneme vybírat někam se posouvat a něco tvořit, tak zákonitě dřív nebo později se dostaneme do situace, která pro nás je nová, která je pro nás nekomfortní, která pro nás vůbec není pohodlná, protože si vybíráme překročit ty hranice, tu krabici, ve které jsme fungovali, vylezeme z té krabice, začneme zjišťovat, že máme mnohem větší hrací polo, že máme mnohem větší pískoviště, že máme mnohem větší prostor, super. A dostaneme se k další hranici. A tam to není vůbec fajn, protože my potřebujeme přilézt vyšší plot, anebo rozbourat širší zeď. A tam to může být velice nekomfortní a pravidelně to, možná jste si toho všimli, bývá velice nekomfortní, když se vydáte na cestu vědomí a to není špatně. Ty jsi vlastně o tom taky jsi o tom mluvil, že? Nebo to není v rozporu s tím, co jsi říkal, že? Že když se něco neví... Když si... Ono to ono nic neje, že se někdo děje s tělem, že třeba něco změnit. Přesně, jsou to zase informace, jsou to zase informace, naše tělo nám bude říkat, že se něco děje a bude nám to říkat nejrůznějšími způsoby. A důležité samozřejmě tady v téhle situaci je nezajít do závěru, ale začít pokládat otázky. To je další prostředek, který je úplně ten nejzákladnější access prostředek. Když jsou věci intenzivní, co to je? Co s tím můžu udělat? Můžu to změnit? Jak to můžu změnit? Co bych se tady musela vybrat, aby se to změnilo? Jakou energii, prostorem, vědomím a volbou můžeme my a moje tělo mít, abychom tady s tímhle měli naprostou lehkost? Co jiného je tady možné? Komu můžu zavolat? Koho se můžu zeptat? No, to je jako ještě možnosti, jo. Možností je spousta, dokud pokládáme otázky, tak nám vesmír bude ukazovat možnosti a vesmír nám bude ukazovat, co si můžeme vybrat dál a jakým způsobem můžeme ten tlak uvolnit. A já třeba jsem tady měla, v neděli jsem tady měla kolegu holandského bars facilitátora, který pro mě organizuje tady v Holandsku na výměny. A já se ho velice často, nebo velice často, teď vlastně posledně, když tady byl, tak jsem se ho ptala, protože on dělá access skoro tak dlouho jako já. Ale dělá prostě v běžné firmě, v nějaké vyšší pozici, ale v běžné firmě po stovkách zaměstnanců. Já jsem se ho ptala, jak to vůbec vlastně dělá, jak to zvládá. Kouzelník. A on říkal, že to je, že to vůbec není snadné, že i s těma prostředkama accessu, že to vůbec není jednoduchá nebo snadná záležitost, že on samozřejmě, že on prostě chce věci měnit, dochází mu věci mnohem rychleji, je mnohem rychlejší, je mnohem efektivnější. A že ty situace, do kterých se v rámci vlastně té firmy dostává, jsou občas velice prostě nepohodlné nebo intenzivní, vzhledem tomu, že by chtěl rychlejší změnu a že vidí větší možnosti. A není to vlastně v jeho... Není to úplně něco, co si může vybrat. Samozřejmě má volbu zůstat tam, anebo jít někam jinam. A má spoustu důvodů pro to zůstat tam. A nevytvořit někde něco jiného. A svým způsobem je to obdivuhodné, že je schopný tam zůstat. A jedna z otázek, kterou můžete pokládat, pokud se ocitáte v téhle situaci, to je situace, kde můžeme pěstovat a trénovat své dovolení. A v téhle situaci se můžete začít ptát, co je k tomu zapotřebí, aby vaše dovolení předčilo vaše vědomí. Protože čím díl děláme access, čím díl se zabýváme accessem, čím díl se zabýváme vědomím, tak tím
horší se to někdy může jevit. A to je něco, co říkám záměrně, protože spousta z nás si myslí, že to děláme špatně, protože je to pořád intenzivní a protože pořád kamkoliv se dostaneme, tak zase je tam nějaký debil. A zase začneme soudit sebe, že jsme to nezvládli. Zase začneme soudit sebe, že jsme někoho soudili. Zase začneme soudit sebe, že jsme nebyli v klidu, že jsme tam neměli pohodu, že to prostě zase bylo intenzivní a co je zase kurník špatně se mnou. A vybírat si vědomí neznamená, že všechno bude procházka růžovým sadem. A já si pamatuju, a na první foundation, kterou jsem dělala, tenkrát s doktorkou Crisp, s Casey Crisp, tak ona říkala, že vlastně jak skončí ten kurz, tak ať si nemyslíme, že budeme v pohodě. Že se nám může stát, že už cestou na nádraží zjistíme, že je to venku mnohem horší, než jsme si mysleli. Ano, ano, ano. Máš k tomu něco? My na tomhle jsme se vůbec nedomluvili, že o tom chceme mluvit, ale Ja skôr to teraz začínam tak riešiť, že už keď vnímam, že sa s mojim telom začína niečo diať, tak sa začnem z toho tešiť. Prichádza nejaká zmena. A to je úplne, úplne o inom, že nechytím sa tej bolesti, tej intenzity, ale aha, voľa, čo sa tu deje, prichádza zmena, čo sa bude diať, čo sa bude meniť. A úplne, úplne inak sa to začína vyvíjať. Otázka. No. Neodporúčam používať otázku, prečo sa mi to deje. To je dosť. Dôvodne jedeme vždycky. No, tým sa stretávam občas. Asi som špatne spala, asi ten polštář je špatný, anebo zakopla som, nebo nie. No, dôvodne jedeme vždycky, to je super, že to říkáš. No, nie, takou cestou nie. Skôr, ako sa to zlepší. No. Takže asi tak, no. No, takže vlastně, co se může dít v momentě, kdy jsme si vybrali víc vědomí, je, že realita kolem nás, že věci kolem nás se stanou ne snazší. Možná se prvotně stanou snazší, ale potom po čase, když si vybíráme pořád víc a víc pro sebe, takže že se věci stanou intenzivnější. A když tam... Zůstaneme v otázce, díváme se na to, co je možné, nebo někomu řekneme, ty nepodíval by ses na to se mnou. A já si třeba nepřipadám tady v tomhle o nic větším odborníkem. Já vím, že třeba před měsícem, kdy to bylo, jsme měli rozhovor a že ty jsi mi položil otázku a něco spadlo přesně tam, kam mělo. A nastalo uvolnění pro mě to, že někdo dělá access 8 let a někdo 2 roky, vůbec neznamená, že je v tom někdo dál anebo blíž. Tam je to prostě čistě o tom, že každý se díváme z jiné perspektivy a někdy prostě nevidíme, že stojíme u té zdi a děláme tady tohle a potřebujeme, aby nám někdo řekl, ty víš co, a tam, když proč tím směrem, tak tam třeba není zeď, nebo tam není hnedka. Jaké by to bylo vybrat si něco jiného. Takže někdy to pomůže zeptat se někoho jiného, aby se s náma na to podíval. Někdy to pomůže položit otázku sami. A někdo nám píše, není to tvoje segra, no to proč se mi to děje, byla moje oblíbená otázka. Tak změňme oblíbené otázky. Takže v té situaci to můžeme změnit, ale problém je v tom, když si tam vytvoříme ten závěr, že je to hrozné, že je to příšerné, že ani tady toho, ani ten exces nefunguje. Teď to vypadalo 3 měsíce něco dělám, půl roku něco dělám, už to dělám rok. A teď naraz ani tohle nefunguje. Špatná modalita. Vyhodit, dohledat něco jiného, rajky nebo reflexologii. A co když to, že je něco intenzivní, neznamená, že je něco špatně? A co když nemusíme zacházet do toho závěru? Protože v momentě, kdy zajdeme do toho závěru, tak jak jsme se to všichni naučili úplně na začátku, tak vytvoříme víc tady toho. A to naše tělo nám toho bude muset začít ukazovat víc, no. Bude to čím dál tím intenzivnější a bude to čím dál tím víc na pendrek. A v každém bodě toho programu si to můžeme uvědomit. Hej. A začít pokládat ty otázky. Nic není nevratné. No, to je tak úplně jednoduché fakt, že to je, v tom je taká jednoduchost, až si ľudia myslí, že to je velmi zložité. No. Niekedy ozaj je to len taký len kúsočok za to intenzitou je už len kúsok, ktorý treba len
doťuknúť a... To je něco, co říká doktor Dane, že nepohodlí je vždycky 2 sekundy před tím, než se staneme sami sebou. No, v podstatě, já to tak vnímám těž, že když s tím začnem pracovat, tak ono fakt, že velmi rychle... No. Že je důležité se na to podívat a zeptat se těla, Ježíš, co nebo já, Ježíš, ale prosím tě, co je tady tohle? Co, a proč koleno? Co potřebuju? Proč co v koleně velice často, to je bukovka, to je jenom taková poznámka, v koleně velice často se ukládají naše potřeby. Co tady potřebuju, co jsem neuznala? Nebo co tady dělám jako potřebné, co vlastně vůbec nepotřebuju? Pokládat otázky, které se týkají i tady toho. Jiřinka píše, že to je super mít radost z bolesti. To není bolest jako bolest. Je to intenzita prožitku. Ale může se to a tělo nám to začne ukazovat, pokud si toho nevšímáme, tady těch intenzivních věmů, tak nám to tělo začne ukazovat jako bolest a začne vytvářet něco konkrétního. To už je taky vyšší level. Ale stává se, no. To tělo má samozřejmě omezený repertoár prostředků, když my neslyšíme. To tělo nejdřív totiž šeptá. Hej. A když já ráno otevřu skříň, tak jedna z těch šatů nebo halenka prostě se jakoby rozsvítí. A to je moje tělo, které mi říká dneska tohle. To chci. A když to neslyšíme, zase si natáhnu něco, co moje tělo nechce, tak po čase prostě bude taky z toho otrávené. Když budu chodit každý den v teplákách, tak moje tělo z toho nebude nadšené. Moje tělo má prostě jiné představy o tom, jak chce vypadat a jak se chce prezentovat. Takže ono se to vyplatí se to poslouchat těla a vyplatí se to vybírat si vlastně to, co těla napovídají. Protože tahle realita je realita fyzická, nebo realita prostě, realita na zemi je realita těl. To, že jsme tady, a to, že máme tělo, znamená, že jsme si vybrali tělo, že jsme chtěli tělo, protože jsme věděli, že s tím tělem dokážeme vytvořit určité věci, které bez těla bychom vytvořit nemohli. A to tělo nám bude napovídat, kde ty věci jsou. To tělo ví přesně, co je možné, kolikrát mnohem líp než my, protože my jsme to, co víme, velice často překryli názory ostatních a názory té reality a to, co jsme slyšeli ve škole a to, co nám říkali doma. A naše tělo je takové. Naše tělo ví a je si vědomé toho, co je možné, i tam, kde my to kognitivně vůbec nemůžeme vědět. Toto s tím tělom jsem si uvědomil na 3D Body Class. Nevím teda, že či to můžem povedať, co jsme tam riešili, co jsme tam teda, o čem jsme se bavili, ale je to v rámci skrytí. Zvědavá. Lebo veľa ľudí hovorí, že má nějakou tu dušu a to vědomí a všetci si myslí, že to je v těle, někde vnútri, někde... uväznené, nejaké maličké a tam sme sa vlastne bavili o tom, že není vedomie v nás, ale my, akože naše telo je v tom vedomí a to tak docvaklo, že wow. Cool. To je uvedomé, že ono vlastne ten priestor je nekonečný a to vedomie je tu vlastne všade okolo a cez to telo my dokážeme vytvárať. Presne. No. To bolo pre mňa také, že wow. Cool. Za ďalších vecí. To tělo je vlastně přijímač všech těch signálů a my, co by nekonečná bytost, tohle je dalekosáhlý poznatek, který samozřejmě dojde nám to, až nám to dojde, ale tím, že jsme všichni nekoneční, tak máme všichni veškeré informace a všichni spolu komunikujeme, aniž bychom se fyzicky museli dotýkat, tak máme kontakt. I když já jsem v Holandsku a ty jsi na Slovensku a spousta těch, kdo nás poslouchají, jsme v Česku, tak jsme v kontaktu, protože ty naše molekuly nekončí ani hranicema tady téhle místnosti. My jsme všichni nekoneční. Jak se to ještě... To je ta sloboda potom. To je... Přesně. No. A pokud jsou pro vás věci intenzivní, jsem chtěla říct, pokud jsou pro vás věci intenzivní, tak tady tenhle prostřed je něco, co vlastně Petr spíš ukázal, než řekl. Ale expandovat za hranice svého těla, vybrat si větší prostor je něco, co vám umožní být v otázce. Co vám dá větší lehkost s tím se na to podívat. S tím vlastně zeptat se, okay, co se tady vlastně děje, tělo. Co, jak tě může být přínosné, co se se mnou snažíš komunikovat. Přínosné, jak co se se mnou snažíš komunikovat. Co se tady děje.
No a spousta z těch informací, které nám tělo předává, jsou informace. Informace o někom jiném, informace o tom, co potřebujeme vědět, informace, které jsme vytěsnili. A když budeme komunikovat s tím tělem, tak se budeme schopni v tom posouvat dál. No, a není to soutěž. To je taky zaujímavé. Já jsem viacej vědomý, ty jsi méně vědomý a to... Wow. Wow. To je super. To je paráda, no. Občas a to je přesně to. Ty soudy a tak dále, já to tam těž nemá. Já jsem vlastně dneska už byla na třetím díle toho gaslighting tréninku s Anne Maxwell. A takže já tady toho už vůbec ani o těch třech dnech, to taky ještě existuje, okay. Ale tam jsme se bavili vlastně o tom, jak v momentě, kdy začneme něco dokazovat, a to je ta energie, o které ty mluvíš, tak vlastně už to nejsme a ani nevěříme tomu, že to jsme. No. Cokoliv dokazujeme, tak vlastně jsme si nevybrali být a proto to musíme dokázat ostatním a sobě, prvotně sobě a tím to dokazujeme ostatním. Takže to je tam, kde už vlastně nejsme v otázce, to je tam, kde už jsme se vlastně rozhodli, že nám něco chybí. Takže co když... Ještě nejlepší je vybrat, ještě si vypýtat zpětnou vazbu od těch dokazovat, že mám pravdu a ještě si to teda potvrdit a ještě si vypýtat tu zpětnou vazbu, že ano, dobře to robíš. Pýtat si normálně tu pochvalu alebo tak. Co když se můžeme uznat sami sebe, což je zase jeden, někdo říká, že tě mám nechat mluvit, ale tak si užívejte Petra tak, jak tam je, tak, jak si ho užívám já. Petrova síla není v tom, co všechno řekne, ale v tom, co je. Teď o tom mluvíme. Já ho nechám mluvit. A on nechává mluvit mě. Je to hnedka dočtu. Ale o čem jsme to teďka mluvili, o tom, že není třeba nic dokázat. A došla, k tomu jsem vlastně, přesto jsem se dostala k uznání. Pokud vlastně neuznáme to, čím jsme, tak budeme mít vždycky potřebu to navenek dokazovat. A dneska na tom tréninku vlastně několikrát zaznělo, že uznání neznamená, že to jednou uznáme a už... A už vlastně si to můžeme odškrknout. Uznání to je prostě, že si to několikrát za den uvědomíme. No. Že jsme ta nekonečná bytost a že máme ty talenty a že máme ty kapacity. A třeba já ti nechám mluvit a jdu si přečíst, co nám píšou. Co nám píšou. Už jsem nezabudl, o čem jsem mluvil. To nevadí, ty si vzpomeneš. Máme čas, protože já jsem ještě chtěla víc věcí. No. Něco tě napadne. No to je to zaujímavé, že netreba to komplikovat, ono to vedomie tu je stále a my si to môžeme vybrať, ale nemusíme. No. Keď si to vybereme, tak ono nás to bude navigovať a veľmi, veľmi ľahko. Pre mňa to bolo tiež ťažké, čo to je, jak sa mám nechať viesť vedomie, čo to je za sprostosť. A potom sa začal skúmať, jak sa môžem dať nejak viesť nejakými hlasmi alebo nejakými signálmi. No. Ono, keď si človek vytvorí taký zvyk a začne si to všímať a trošku skúša, nemusíme sa do toho hneď nejak hrnúť rýchlo a všetko veľa vytvoriť, ale po kúskoch, pomaličky začať to skúmať, skúšať a ono sa to potom tak zautomatizuje, že už potom ťa to nepustí inde. To je taká moja aspoň skúsenosť a to sa snažím aj s ľuďmi tak robiť. Mm-hmm. Počúvaj telo, počúvaj kvázi tie... Veľa ľudí má hneď dajú otázku a hneď majú odpoveď, len potom si to začnú negovať. A bude to dobré? A bude to ono? A je to správne? Že... To už to sa myslel. No, a už tam myšľa začne analyzovať, šrotovať a hotovo. A naozaj, že taký najlepší nápad, ktorý je, to je ten prvotný vo väčšine. A už keď príde tá myseľ, tak už si to kazíme. No. A to je ve všem, to je i při práci s těli, to je při čemkoliv, že v momentě, kdy máme před sebou tělo, tak víme přesně, co máme dělat, nebo to je Ježišmarja, a mám se teďka dotknout tady, nebo a to už je hlava, že přitom jsme půl minuty před tím přesně věděli, naše tělo vědělo, co je. Toto bylo pro mě těž také fascinující při těch procesech, že som to nechápal, ale no, tak ja neviem, tak keď mi to našepkáva, že mám ísť tam, tak idem tam. A vždycky, keď som robil s nejakým telom, tak
presne mi to potvrdili, že presne tam som to tak najviac cítil. Znamená, dobre. A odtedy to tak robím, že úplne freestyle, že vôbec sa nesnažím na tým premýšľať, len nechám to telo robiť, čo treba. Freestyle. S tým sú také zaujímavé výsledky. No. Je to super, no. Je to super a vlastne, když sa vrátim k tomu, tak my sme sa poznali v marci na Foundation a ja som vôbec měla pocit za ty 4 dny, když seděl přímo přede mnou, že tě vůbec neznám. Tajný agent. A ani prostě vůbec, jako, tak je to fajn kluk, nebo je to nějaký pitomec, jako prostě nevím. Jako, neměla jsem názor, protože ses nějak neprojevoval, protože jsi vlastně vůbec nekomunikoval nic, tam jsi tam byl. Pozoroval jsi to, ale vlastně nebyla tam žádná zpětná vazba, nebo úplně minimální, skoro nic. A za půl roku úplně jiná skutečnost a to bylo samozřejmě, nebo aspoň já to vidím tak, že jsi to začal používat a že tě to prostě posouvalo dál a ty jsi konsekventně vybíral. A ty jsi už několikrát to slovo vlastně výběr řekl. No, to je... Presne. Bez toho to nejde, no. Nie. Ja som robil, predtým som robil rôzne tie terapie, čo boli tiež funkčné, to bolo zdlhavé a ten access to urýchlil. No, aj samozrejme... Tam sa to začalo neskutočne rýchlo hýbať, to také zmeny, že a vždycky výber, a toto si môžem vybrať a vyskúšam to a vyberiem si a funguje, wow, čo ešte? A to potom sa človek namotá na tú hru. Čo ešte je tu možné a tak, a to je nekonečný proces, fakt. To je nekonečný proces a pro mě pořád ještě třeba dneska, když jsem byla na tom tréninku, ten už třetí večer, tak pořád ještě mi dochází nové věci. No. I ze svého života, i prostě, co se facilitace týká, pořád mi dochází nové věci. A přitom nemám pocit, že bych to dělala špatně, nebo že bych se neposouvala dostatečně rychle, ale pořád mi dochází nové věci. To není práce na vědomí a ve vědomí není nikdy hotová, protože když se podíváme na to, co se děje ve světě, tak máme to pořád kam posouvat a každý malý krok, který si vybereme my, mění vědomí na planetě. Pokaždé, když jsme v dané situaci v otázce, tak měníme možnosti nejen pro sebe, ale i pro všechny ostatní. A to je to, co je pro mě na tom zajímavé. No, co si toto, toto mi funguje například při vzťahoch. Keď riešime, akože dojdú klienti nejakí a potrebujú nejaké vzťahy doriešiť, no štandardne sú to tie partnerské vzťahy, tak keď jeden začne pracovať s týmito prostriedkami, alebo tak, že sa bavíme, spravíme dvar si, vytvoríme tam ten priestor, tak zrazu začínajú zisťovať, že ten partner sa mení nejakým spôsobom. No. Nevedia, že čo to je, ale že začína inak reagovať. Ne? Čiže ono to vlastne ovplyvňuje, ono to pracuje aj s tými najbližšími ľuďmi. Určite, a zvláštne, keď som... Či si to ten člověk vyberie tiež, alebo bude bojovat. Zvláště ty, kdo jsou na nás napojení, tak pokud nemají vyhozené bariéry nahoru, pokud nějakým způsobem jsou ochotní od nás přijímat, tak se budou měnit zároveň s náma, nehledě na to, jestli používají stejné prostředky nebo ne. Ilona píše, mám to stejně, už vůbec nepřemýšlím, kam ruce na tělo u klientu dám, jen tam jsem naprosto ochotná udělat cokoliv, co si tělo řekne. No, takže čím méně přemýšlíme, tím snazší to je. Například, co se týká těch vzťahů, to mám taky zaujímavý takovou příhodu, alebo zkušenost, že těž pracujem, no chodí baba, bola aj na kurze, chodí aj na terapii, na procesy a tak, že keď sám ja mám manžela takého trošku, čo sa snaží manipulovať a stiahnuť ju naspäť, lebo si všimol, že sa mení, že je inakšie a tak. A zakiaľ bojoval, tak trpel a pláč a stále mu bolo zle a kadečo. A ako náhle sa na to vykašľa, ona to tiež pustila, ona povedala, že ona už nebude do toho zasahovať. Proste ona má svoj život, má jasno a buď si to vybere, alebo nie. Keď prestal bojovať, tak zrazu začalo sa aj u neho veľa vecí meniť. Začal ho chápať vlastne, že o čom to je a že teda aj on by možno chcel sa tak cítiť. Len tiež to tam bolo chvíľu bolestivé, ten boj tam bol a to sa začalo hýbať a to je také zaujímavé. A pritom ani možno, že mal raz barsi alebo tak, ale ona na sebe pracuje a vytvorila mu ten priestor a on si to teraz začína tiež vyberať.
A vôbec nerobí, s excesom nemá nič spoločné, to úplne Tak nerobí. ako To len tak. môj manžel, no. Ten, on si kdysi udělal, hnedka z kraje nějaké kurzy, které jsem organizovala, protože aby vůbec věděl, co dělám v momentě, kdy už se začal dělat profesionálně, ale od té doby to nějak jako se tím nezabývá. Když něco potřebuje, tak si řekne, ale prostě se ten náš vztah a všechno se to posouvá na základě toho, že já si vybírám víc. No. Ide o to, či sa ten druhý alebo či sa ten partner pridá. No, nejde o to, že no, no, no. Pracovať, len či si dovolí tú možnosť. Dokud je nesoudíme, tak si, dokud my je nezačneme soudit za to, že se někam neposouvají, tak oni se můžou posouvat. No. No, to je tiež také zaujímavé. No, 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 no. Tam to znám taky na příkladu nejrůznějších kolegyň, které prostě usoudili, že už jsou teďka dokonalé a že ten partner zůstal 100 let za opicema a tam on tam zůstane, že? Protože ta realita nám vždycky bude ukazovat ty naše soudy a vždycky jsme schopni dokázat to, o čem se rozhodneme, že to je tak a tak a tak. Takže to, to je v celku nebezpečná záležitost, ty soudy, ty závěry. Ale zábava to je pro někoho. To je velký. Zábava to může být taky, no. Jak, kde je, jak pro koho. A mi to tak připadá, že se to lidem páčí, lebo často to robí, ano. No, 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 no. Je docela dobrá samozřejmě otázka, když pracujeme s klientem, je OK, co je na tom pro tebe tak zábavné, nebo no. Wow, a jak to pro tebe funguje? Se na něco já jsem to myslel zábavné jako v úvodovkách, zábavné, že... No, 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 no. Si tím ubližují a stále dokola. A pořád to dokola dělají, jako by to byla největší sranda, no. A... Nic se nemení, proč se nic nemení? Jak je to možné? Tak to je o té volbě. A tady v téhle skupině vlastně já jsem předevčírem nebo kdyby jsme se náhodou neměli o čem bavit, z toho jsem měla hrozné obavy. Tak jsem v téhle skupině uveřejnila kvíz, na který přišlo docela dost odpovědí a já jsem je všechny došly mi nějaké souhrné k tomu. Nedívala jsem se, co kdo odpovídal, protože na to mi až tolik nefrčí, ale došly mi k tomu, ta tabulka vyhazuje prostě odpovědi. A otázky byly, první otázka byla, otázka možnost příspěvek A, co je ten čtvrtý prostředek Access Consciousness pro tvorbu. A možnosti jsme měli za A čištění, za B bars a za C volba. Tak bars to prohrál úplně. Bars není prostředek pro tvorbu, ale tak to asi všichni víme, že bars je tělesný proces, který nám sice napomáhá tvořit náš život, ale není typický access prostředek pro tvorbu. A pár z vás si vybralo čištění a velká většina odpověděla, že ten čtvrtým prostředkem pro tvorbu je volba. Což samozřejmě, dokud si nevybereme, tak se nic nezmění. Takže volba to vyhrála právem. No, to verím. Takže otázka, možnost, příspěvek a volba. Bez toho, aniž bychom si vybírali, tak se v našem životě nic nezmění a tím pádem nemůžeme ani nic vytvořit. Nie, no, to je zásadné, to je prostě úplně zásadná věc. Zvolit si něco jiné, vybrat si, hoci čo. A v momentě, kdy si vybereme, velice často tahle realita se na tu volbu dívá tak, že v momentě, kdy si něco vybereme, tak už tím musíme zůstat. No. Že jsme si to vybrali. A když si vybereme teď něco jiného, tak to bude znamenat, že jsme udělali špatnou volbu, co když neexistuje špatná volba. No. Takže vybrat si znamená udělat tu volbu a za 10 sekund se zeptat, OK, funguje tohle pro mě? Ne. OK, tak si vyberu něco jiného. Funguje tohle pro mě? Jo, to je super. Jo, tak si toho vyberu víc. To je volba. Volba není, ježišmarja, teď jsem si vybrala blbě, jako do konce života budu tahat ty čáry, malovat ty věznice a ještě je vybarvovat. Takže to byla první otázka. Druhá otázka, na to odpověděli úplně všichni správně, což mě teda mrzelo, protože já jsem tam vymyslela takové skvělé varianty a nikdo na to nezabral. Můžete čistit, jak chcete, se rozhoduje o tom, zda klient něco změní, je jich za A volba, za B mysl, za C svědomí. Já jsem si teda myslela, že tady aspoň nějaký romantik, že aspoň někomu se bude líbit to svědomí, ale ne, všichni správně vyplnili, že nejsme schopni za nikoho nic změnit, nikomu nic vyčistit a nikomu nic
nikomu nic darovat, dokud si to nevyberou. Hej. Takže to byla volba. A poslední otázka mě pobavila. Desetisekundové intervaly se vztahují k spouštění dimenzi a spouštění dimenzi u barž, tak to ne, to jste pochopili, že ne. Za B k volbě a za C k intervalům dovolení, které si vybíráme. A, takže spousta z vás, převážná většina, odpověděla, že desetisekundové intervaly se vztahují k volbě. A to je to, co já jsem teďka... To, o čem jsem já teď mluvila, že když si něco vybereme, tak si za 10 sekund můžeme vybrat něco jiného. A ten prostředek pochází z Foundation, z 10 klíčů ke svobodě, které jsou součástí Foundation. A na Foundation samozřejmě mluvíme i o tom dovolení, ale 10 sekund dovolení je hodně málo. Proto, aby se v životě měli lehkost. Dovolení, pěstovat si dovolení pro cokoliv. A dovolení neznamená, že s tím souhlasíme. Dovolení znamená, že jsme ochotní to nechat projít před nás, přes náš systém, aniž bychom se tomu bránili, nebo aniž bychom s tím souhlasili. Dovolení znamená, OK, to je něco, co si oni myslí, tak, to je jejich věc. Já to přijímám. Přijímám, že si to myslí, nemusím to měnit, nemusím s tím bojovat, nemusím s tím souhlasit, nemusím se s tím vyrovnat. Vidím to jako něco, co je jejich názor a nemusím na to mít žádný názor. A to je dovolení. Za ní reagovat. Tak. A 10 sekund je, 10 sekund tady na tohle je celkem málo. Ale co si můžeme vybrat za těch 10 sekund? Třeba další interval 10 sekund dovolení. Takže to byl ten kvíz a proč jednak protože to, o čem se s Petrem bavíme, že vědomí ti nedovolí couvat, je otázka toho, co si vybereme a co si vybereme a co si vybereme a co si tady v té situaci vybereme a co si vybereme. Pokaždé, když je něco intenzivní, OK, vyberu si tady položit otázku nebo si vyberu ten závěr, kterým si zdůvodním, proč se motám tady v téhle situaci a zůstanu tam viset. A volbu prostě potřebujeme za každé situace. Ať už se nám daří, ať už se nám nedaří, tak si vždycky můžeme vybírat dál a něco dalšího. A od zítřka v téhle skupině, ještě jsem asi vůbec o tom nikde nemluvila, a začínáme opakovat tu sérii o volbě, která jela, ale to už je asi víc než rok. A každý den jeden inspirující citát Garyho, většina z nich je tuším Garyho, nebo možná jsou všechny Garyho, které se týkají volby, takže tam se můžete inspirovat k dalším volbám. Co ještě řekneš? Já už mám úplně ufritováno. To je i ten trénink. Napadlo jak k tomu dovolení, taká osobná zkušenost, čo bola, že tiež som sa snažil ľuďom stále vysvetľovať do nemoty, pomáhať im a keď som videl, že sa v tom motali, tak aj mňa to trápilo, lebo sa to nehýbalo. A potom prišiel ten čas, kedy tam nastalo úplne dovolenie. Zrazu zostalo ticho, bavím sa s niekým a začne mi hádzať nejaké tie svoje príbehy. Dobre, dáme nejaké možnosti voľby, začneme s otázkami a tak. No toto asi áno, ale keď toto, dobre, OK, chápem to. A už keď mi to tretíkrát zopakuje, sorry, ale neviem ti pomôcť. Lebo chápem to, dovolujem to, akože nech sa to deje, akceptujem to, tvoju voľbu, ale pokiaľ si budeš toto vyberať, tak sa nič nebude meniť. A pokiaľ nebudeš ani ochotný si, alebo ochotná si zvoliť niečo iné, nemôžeš čakať nejakú zmenu. Takže aj v tomto bolo pre mňa veľmi dobré. Aj keď sú tu takí, ktorí pracujú s ľuďmi a majú taký pocit, že si myslia, že voľačo naprd, tak to dovolenie je tam veľmi, veľmi dobré. No. Dobre, no. Tak je to jeho voľba, ja to nezmením, dal som mu možnosť. My nejsme ten, kdo, a to je dobré si uvedomiť, a je to super, že je to super slyšet od tebe, pretože ja o tom mluvím, ale spousta tých vecí, ktoré ja říkám, ako jo, po 8 letech excesu, ale ty si tam taky. Což je úplne super vlastne slyšet, že my nejsme ten, kdo někoho zachraňuje, my nejsme ten, kdo za někoho něco musí rozuzlíkovat a dát jim to celé prostě na podnose. To, co si ten klient vybere změnit, je čistě na něm a my jim můžeme jenom ukázat cestu. Ale jestli oni se na tu cestu vydají, to už je potom zase jejich věc. No. A to dovolení proto nám dává, lehkost s tím vlastně vůbec se tady tím zabývat.
Určite, A to kdybychom bolo měli každý. najhoršie, to bolo pri tých najbližších ľuďoch, že keď No, tam no, keď no. veci sa nemenili, tak to bolo tvrdé. No, Ale no. ak prišlo dovolenie, tak ostala taká ľahkosť. Takže na to sa treba tak zamerať. Keď pracujete s ľuďmi, zamerajte sa na to dovolenie, proste dovoliť. V momente, kdy sami vlastne jdeme do tíhy, tak je třeba facilitovať nejdřív sebe, Hej. A potom teprve můžeme facilitovat ostatní. V momentě, kdy už jsme na tom osobně zainteresovaní, tak vlastně už nemůžeme tomu druhému pomoct. No, tam dokud jsme nezávislí, dokud jsme vlastně nezávislí pozorovatel a máme to dovolení, tak jsme schopni jim ukazovat něco jiného. V momentě, kdy nám na tom tolik záleží, tak už jsme vlastně... Jsme v tom. My jsme tam uprostředka, no. Tak tohle je super, Petře. Já jsem zvědavá, kdy se zase dostaneme takhle spolu live, protože to mám tady soukromé zprávy mezi tím, že to je úžasná energie. Takže Namaste. Já se těším. Co? Co říkal? Namaste. Namaste. Namastit. No. Takže jakmile bude další téma, tak se určitě přihlásíme znova, protože já to mám taky ráda tady takhle. A co taky pozoruju v poslední době, že se hodně mění moje energie. Takže co z toho může dalšího vzniknout? Že si vybírám zase jinak, že si vybírám zase jakoby ten prostor i pro sebe jiný. Což v momentě, kdy si vybereme pro sebe něco jinak, tak můžeme být zase větším přínosem pro druhé. Takže co všechno je ještě možná? Máš ještě něco? Nebo už jsme úplně vypovídaní? Máme nějaké otázky? Máme otázky, máme komentáře. Já se podívám, co máme z vrchu dolů. Máme několikrát pěkný večer. Krásný večer. Krásný večer. Hezký večer. Máme něco taky live znova. No. Pěkný večer. Pak tady jsem měla jeden komentář, že bych tě měla nechat mluvit. Kdo to byl? Rita píše, to je síla, odpovídáte přesně na to, co potřebuji, děkuji. Tady nás irituje to, co dělá někdo jiný, jenom bokem, jenom takovou vsuvku facilitační. Tam, kde nás irituje to, co dělá někdo jiný, to zpravidla to, co děláme my. A ta druhá osoba nám nastavuje zrcadlo. Takže možná je dobrý nápad se podívat na to, co se tam děje. Protože pokaždé, když nás něco irituje, tak je to něco, pro co nemáme dovolení. To znamená, že jsme se na to ještě nepodívali. A jinak, pak tam byl ten komentář Ilony. Žádné dotazy. Řekli jsme to správně. Zodpovědaný. Všechno je jasné. Díky moc, Petře. Super, já jsem si to moc užila. Něco zase přijde, něco zase odchytíme. Já mám pocit, že mě napadlo, ale něco se stoprocentně objeví. Díky, že jsi udělal čas. Něco se už varí. Už se něco vytváří. Dovolení je téma sama o sobě. Někdo nám píše, Rita. No? Takže co všechno je možné pro příště? S čím vším můžeme mít dovolení? Tak jo, díky moc. Krásný večer. Krásný večer do Česka a na Slovensko. Díky. Pa, pa.